Zdravím, já jsem Super Karvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího informačního videa ze hry World of Tanks a pokud jste se dívali už na mé informační video nedávno vydané k polským stíhačům tankům, respektive ukázali jsme si, odkryli jsme si na supertestu testované tier 10 TDčko polské, tak teď se půjdeme podívat na tier 7, to znamená další střípek do skládačky, jak budou vypadat polská TDčka, si ukážeme dnes na stroji SDP57 Govika. Jinak pokud se nepletu, tak to SDP by mělo znamenat protitankové samohybné dělo. To jen tak pro úplnost. A teď už se pojďme podívat na jednotlivé parametry tohoto stroje, tohoto stíhače tanku a vzhledem k tomu, že je to TDčko, tak asi by bylo dobré začít od té jeho ničivé síly, jestli tedy ničivá je. Takže dělo. Co to bude mít za čísla? Především Alfa 420 na tier 7 si myslím, že je moc pěkné a pokud vynecháme takové ty šílenosti jako Sturer Emil nebo SU-152, myslím si, že nejsou to rozhodně TDčka, ze kterých bychom si měli brát příklad nebo spíše, které bychom si měli brát za vzor. Protože pokud bychom škrtli Sturera Emila s jeho křivodělem a vůbec s tím vším, co představuje, a právě to sučko, tak by nám vyšlo, že SDP 57 Govika by měla mít nejvyšší alfu z těch dalších všech TDček. Pokud bychom brali vážně třeba toho Emila, tak to bude druhá nejvyšší alfa. Ovšem Emil nemá žádný armor. Tenhle ten stroj by přece jenom nějaký ten armor měl mít. Kromě toho, že tedy 420 alfa je na základní munici, což jsou APčka a goldy, což jsou APCRka, to samé, tak na Hčku pak máte 560 a řachnout tam někomu za 560, to hodně zabolí, hlavně když si vezmete, že vy budete jezdit i proti pětkám a tam je těch papíráků strašně moc. No a když to vezmeme odzadu, tak penetrace na Hčku je 68 mm. Na ty týry 5 tohle to stačit bude. To by mohlo být velký masakr. Každopádně 202 pene se základní municí a 245 na goldu, to už jsou hodnoty o poznání horší, než jsou ti nejlepší na týru 7 mezi stíhači. Když to vezmu kolem a kolem, tak se základní municí pene 202, myslím si, že ty nejlepší tanky, nejlepší stíhači sedmičkový tam mají nějaký přes 230 určitě, takže tam je docela propast. No a na goldu tam i Mlíko má 263 pene a americký Škorpion, tak ten je samozřejmě nepřekonatelný, ten má 275 pene, ale je tam spousta, T25 AT, 258 pene, i IKVčko má 250 pene. Takže penetrace to není silná stránka tohodle Poláka. Jedna věc je penetrace, druhá věc je alfa a třetí věc je ústňová rychlost. Jak rychle to letí? 1007 metrů za sekundu, APčko základní, dobře, tak je to přesně 1000 metrů za sekundu beru a na goldu je to 1259, takže ústňová rychlost není některak jako tragická, dokonce Hčko letí 1007 metrů za sekundu, což není vůbec špatné a znovu se odvolávám na ty týry 5, případně nějaké 6, těmi Hčky můžete demolovat poměrně solidně. Každopádně, pokud byste u tohohle stroje hledali tu speciální jakoby mechaniku, která vám byla představena u týru 10, u polského TDčka, týr 10 tedy, tak tady nenajdete. O jakou speciální mechaniku se jedná, čím blíže jste nepříteli, tím větší máte pene. Čím jste dál, tím horší máte pene. Tady nic takového u Goviky nehledejte, nenaleznete, protože tahle ta mechanika je určena pouze pro týry 8, 9 a 10 u těch polských stíhačů tanků. Takže sedmička, standardní stroj, asi VGčko udělalo to správně, protože na tom týru 7 tam se dostane kdejaký hráč a myslím si, že by to spoustu tankistů akorát mátlo. Takže myslím si, že pro ty týry 8, 9, 10, že je tahle ta mechanika je dobře. Čas nabíjení 12 sekund. Myslím si, že
tady to půjde splácnout ještě solidně a ta rána za 420 plus právě ten armor. Může to být rozhodně zajímavé. Čas zaměření 2 sekundy, takže velmi rychle by to mělo zaměřovat s tou alfou nebo ve spojení s tou alfou. Dobře, když si vezmu, že to nemá tak velkou penetraci, nebo spíš nemá to moc pene, tak rozhodně je pro vás dobré, že když už nemáte pene, tak alespoň budete moci rychle mít zamířeno na případné weak spoty. To se skutečně hodit bude. Otázka je, jestli s přesností 0,38 jste schopni ty weak spoty dokonale trefovat. Těžko říci, snad to nebude úplně křivé. Sklopení dělá minus 7 stupňů, s tím se asi dá existovat, to si myslím, že není nějaká tragédie. 15 stupňů zdvih dělá, to si myslím, že je spíše horší. Těch 7 stupňů to si nějak zvyknete, ale ten zdvih dělá, když nemáte, je to kolikrát otravné, protože vy to dlouho nepotřebujete a pak najednou máte po 3, 4, 5 bitvách bitvu, kde zrovna ten zdvih dělá potřebujete mít a nedostává se, takže tomu nedávám jaksi palec nahoru. Jinak důležitý údaj, ono se to tady nezobrazuje nebo neposkytlo VGčko, ale odměr dělá do stran pouhých 5 stupňů, je to tedy tuším stejné jako u desítky, tedy 5 stupňů doleva, 5 stupňů doprava, takže asi binokuláry nebudou ideální výbava pro tohleto TDčko. 40 kusů munice, zdá se to hodně, ale když si to rozpočítáte, dáte 5 Hček, dáte 10, 12 goldů, no. Tak a mobilita. Mobilita je možná lehkým překvapením, ale v dobrém slova smyslu, protože 50 km za hodinu směrem vpřed, 14 směrem dozadu, to je pořád nadprůměrná hodnota u sedmičkových TDček. Samozřejmě jsou tam rychlejší stroje, jsou tam nějaké super helikety a podobně, ale celkově 50 dopředu, to znamená, že někam dojedete, teoreticky někoho můžete přepadnout, zmizet, když budete potřebovat, takže to je fajn. Samozřejmě je otázka, jak se to celé bude hýbat, 32 stupňů za sekundu, vidíte, že se to otáčí, ale mobilita asi nebude slabá stránka tohoto stíhače. Jestli mobilita nebo spíše maximálka směrem dopředu byla potěšující, tak zklamání je počet hápek, protože vy s govikou máte mít opancéřovanější TDčko, dejme tomu, nemáte otočnou věž, prakticky dělo se vám ani nenatočí do strany, protože těch 5 stupňů to je v podstatě nula, ale 850 hápek na tier 7 TDčko, nic moc, když to srovnáte s AT15, nebo AT15A, tak 1050 hápek, HTCčko má 880 hápek, Challenger 900, no AT7 1250, SMV 1200, tak nechápu, proč vývojáři tomuhle zatím dali takhle málo. Ale samozřejmě může se to ještě všechno změnit, je to super test. Ovšem nepředpokládám, že by tomu najednou šoupli 350 hápek. To bych byl hodně překvapen, to se zkrátka nestane. Pancíř, no, jak jsem říkal, má si to hrát na něco pancéřovanějšího. Je to pravda, že 180 mm zepředu, samozřejmě není to žádné SMV, to skutečně ne, ale ani to nevypadá, že by to mělo nějaké velké úhly. No. Snad to fungovat bude. Snad ten efektivní armor tam bude dostatečně velký na to, abyste odráželi relativně slušně alespoň ty tiery 7. Ale nejsem si úplně jist. Dohled 350 metrů, no lidičky, nic moc. Proč nic moc? No protože spousta sedmičkových TDček má o dost větší ten dohled. 370 metrů, HTCčko, Super Hellcat, Emil, Cheeto SP, Challenger, no a T25 dokonce 380 metrů, E25 360 metrů a tak dále, tak dále. Takže na dálku se to asi hrát nemá, na blízko ten pancíř, no uvidíme, uvidíme. Pene také docela nízké. Tak snad to nějak překvapí celkově. Rozhodně je důležité si uvědomit, že to nemá tu mechaniku jako u těch týrů 8, 9 a 10. To se tady toho nedočkáte, nevím také kam by to ještě klesalo při 202 pene se základní municí, to by klesalo někam do brutálního suterénu, takže dává smysl, že na týr 7 to ještě VGčko nedalo. Ale abychom to zakončili nějak pozitivně, tak 4 členové posádky budou v govice, protože potěšující je to proto, protože jsou to stejní jako u týru 10, to znamená velitel, střelec, driver a nabíječ. To by tedy znamenalo, že nejsou potřeba
žádné přesuny u osádky, žádné přeškolování a podobně. Nic, to je všechno z tohohle videa. Ještě vás odkáži na heatnews.cz, web nejenom o vodku, kde se dočtete právě mimo jiné o tomhletom stroji, to znamená SDP57 Govica. Můžete tam určitě najít spoustu dalších jiných užitečných informací, takže mrkněte. Pokud jste to dokoukali až sem, tak je to velmi potěšující a velmi potěšující určitě bude, když napíšete do komentářů, co si myslíte o tomhletom chystaném sedmičkovém stíhači tanků polské provenience, jestli to pro vás znamená, že je to zajímavé, budu to expit, nebo zatím mě to nějak neláká, uvidíme, co z toho teprve bude, a nebo vůbec se mi to nelíbí, expit to určitě nebudu. Napište, co si myslíte nejenom o této sedmičce, a já věřím, že budu moci na mém kanále představit dopředu i další stroje z téhleté nové chystané linie polských stíhačů. To je vše, díky za pozornost, mějte se, budu rád za like, za sdílení, za odběr a budu se také těšit příště u dalšího podobného videa nebo u standardních replayů, recenzí či návodu z vodka.